Dobrý den, jmenuji se Dominik Sobek, navštěvuji základní školu v Lískovci a chtěl bych vám povyprávět o mém zážitku z divadelního představení. To, že žijí na vesnici, ještě neznamená, že jsem kulturní barbar. Často chodím do divadla Antonína Dvořáka do Ostravy. Je to divadlo důstojné a vznešené. Jak taková divadla z 19. století bývají, přehled elegance a krásy. Sedadla potažená červeným sametem a na chodbách zlatě orámovaná zrcadla. Jednoho dne jsem se spolu s rodiči vydal za nevšedním kulturním zážitkem do divadla. Tatínek vybral představení podle svého gusta, které připadlo na všední den. Myslel jsem, že tedy nevadí hezký svetr a kostkované kalhoty. Vždyť opera, kterou otec vybral, měla být moderní. Poté, co jsem tatínkovi vysvětlil svůj názor, musel jsem se jít převléknout do sváteční košile a šedého obleku. Hezky oblečení jsme se dopravili do Ostravy. Ve všední dny bývá v Ostravě hodně aut, a tak jsme strávili poměrně mnoho času hledáním místa k zaparkování. Našli jsme ho daleko od divadla na rozkopaném chodníku. Museli jsme hodně pospíchat, abychom dorazili do divadla včas. Při chůzi jsem suverénně šlápl do hluboké kaluže a mé oblečení bylo rázem mokré a špinavé. Tatínek mi vysvětlil, že mé chování se nepodobá zdravě uvažujícímu člověku, ale nezbylo nám nic jiného, než jít i se špinavým oblečením. Ještě před začátkem představení mne tatínek naznačil, poté, co zachytil velmi významný pohled uvaděčky, doprovázený pozdviženým obočím, abych se zašel aspoň trochu upravit na toalety. V tom ovšem zazvonilo a představení začalo. Tatínek vzdychnul. Musíme to napravit o přestávce. Snad po cestě na záchod nikoho nepotkáme. Představení si moc nepamatuji, protože jsem po 5 minutách usnul a neprobudila mne ani paní příšerně ječící na pódiu. Probudil mne až tatínek. O přestávce jsme cestou na záchod potkali hodně lidí, které tatínek zdravil. Neznal jsem je, a tak jsem se ho zeptal, kdo pak to byl ten pán, kterého jsi tak úctivě zdravil, snaží se mne za sebe schovat. Tatínek odpověděl. Ten pán s károvanou kravatou byl náš generální ředitel. Poté se dlouze odmlčel. Od té doby jezdíme na divadelní představení o 2 hodiny dříve a vozíme si náhradní oblečení.